Já jsem Štěpán. A já jsem Wendy a tohle je oddělení Pragenzí, které nabízí ke studiu knihy, časopisy a další zajímavé dokumenty pojednávající o Praze. Společně vás zveme na procházky Prahou. Kdybyste pracovali v oddělení Pragenzí městské knihovny, tak jako my, mohli byste si dopřávat tenhle ten luxusní výhled z okna každý den. Ale Štěpáne, řekni mi, co vlastně vidíme? Přímo naproti nám je budova magistrátu. Páni radní v ní poprvé zasedali před první světovou válkou. A máme tu další zajímavé stavby. Kromě naší městské knihovny, postavené ve 20. letech 20. století, je to barokní areál Klementina, někdejší jezuitské koleje a dnešního sídla Národní knihovny. Je to také místo, kde se už od 18. století provádějí meteorologická měření. Ta aparatura je tamhle na té věži nad námi. Neměli bychom zapomenout ani na ten čtvrtý dům, Klamgalasův palác. Šlechtický rod pověřil stavbou rakouského architekta Johana Bernarda Fischera z Erlachu, který pražskou rezidenci navrhl na počátku 18. století. Stejný autor pracoval i pro císařský dvůr. V hostinci u Zlatého tygra v Husově ulici býval častým hostem spisovatel Bohumil Hrabal. Zatímco literáti o generaci starší se za první republiky scházeli v domě u Třídivých mužů, kde bychom i dnes našli hostinec Montmartre. Z těch osobností, které sem přicházely, můžeme namátkou jmenovat třeba zuřivého reportéra Egona Ervína Kiše, malíře V.H. Brunera nebo spisovatele Eduarda Basse. Název domu u Třídivých mužů však nevznikl kvůli těmto třem osobnostem. Vznik domovního znamení má mnohem zajímavější původ. Ve sklepě domu u Třídivých mužů provozovali na konci 18. století tři lidožrouti exotické ukázky folkloru. Nelidské skřeky se rozléhaly celou řetězovou ulicí. Indiáni divoce křepčili a hltali syrová kuřata jako praví kanibalové. Nicméně se zanedlouho přišlo na to, že domnělí indiáni byli ve skutečnosti tři jihočeští chasníci, kteří se tímto exotickým divadlem snažili dosáhnout snadného přivýdělku. Došli jsme k dominikánskému klášteru a také ke kostelu svatého Jilí. Stojí tu už od 14. století. V dnešní podobu ale kostel dostal později, v době baroka. Počkej! Ale tady to znám, tu výzdobu už jsem někde viděla v nějakém filmu. Ano, právě tady v kostele svatého Jilí se v roce 1983 oženil Wolfgang Amadeus Mozart. Sňatek se svojí milou Konstancí uzavřel ve filmovém dramatu Miloše Formana. Nás ale zaujme také boční kaple, kterou vyzdobil malíř Jaroslav Šerých. Na jeho mozaice vidíme svatou Zdislavu z Lemberka a jejího manžela Havla. Středověký šlechtic tady dostal podobu prezidenta Václava Havla. Štěpáne, tamhle někdo visí. Wendy, schovej ten telefon, linku 150 volat nemusíš. To je jenom socha od Davida Černého. Tímhle způsobem stvárnil psychoanalytika Sigmunda Freuda a vyvolal tím poprask v Jižní Koreji i ve Spojených státech. Na Betlémském náměstí se zastavíme u stejnojmenné kaple. Postavena byla v letech 1391 až 1394 jako svatyně pro kázání v českém jazyce. Do historie vstoupila především díky mistru Janu Husovi, který zde ve svých kázáních usiloval o reformu katolické církve. I díky tomu, že mistr Jan Hus byl rektorem České univerzity, se Betlémská kaple stávala centrem pražského intelektuálního prostředí. Takže by se dalo říct, že to byla vlastně taková první pražská kavárna, co? A co se s kaplí stalo pak? Postupem času chátrala, až musela být v roce 1786 zbořena. Poté téměř 50 let sloužila uvolněná parcela na Betlémském náměstí pro skladování dřeva a později zde byl dokonce postaven činžák.
Zdálo se, že je tedy betlémská kaple z mapy definitivně vymazána, ale archeologické průzkumy po první světové válce odhalily, že původní gotické zdivo a základy kaple zůstaly zachovány. Po komunistickém převratu v roce 1948 byla na jejich místě kaple obnovena. Za socialismu, že by vznikla církevní památka? To se mi nějak nezdá. Tak si to můžeš ověřit. Kaple byla obnovena převážně z ideologických důvodů. Komunisté si odkaz Jana Husa vyložili po svém a z reformátora a teologa se v jejich očích stal bojovník proti církevní vrchnosti. Škoda těch aut kolem. Udělala bych tady třeba odpočinkový park. Tenhle dvorek patřil takzvanému konviktu, koleji pro budoucí kněze. V pozdějších letech tu fungoval a dodnes funguje Národní filmový archiv. Kam to jdeme? Ke kostelu svatého Bartoloměje. Při pohledu z ulice je to docela nenápadná budova, ale to nejzajímavější se skrývá právě na dvoře. Barokní kostel nechali postavit jezuité a za svoji dnešní podobu vděčí slavnému architektovi Kiliánu Ignáci Dientzenhoferovi, tvůrci několika dalších pražských kostelů. Budovy, které nás obklopují, používala, respektive zneužívala nechvalně známá Státní bezpečnost. Po roce 1950 tady totiž sídlily její vyšetřovny a její úřady. Ta rotunda mi tady připadá taková ztracená. To je zřejmě proto, že rotunda svatého kříže, jedna z nejstarších církevních staveb na území Prahy, je obklopená podstatně novějšími budovami. Takže už to není ta dominanta, kterou tady mohli vidět návštěvníci Prahy ve středověku. V 19. století měla být zbořena, u její záchranu se ale zasloužil malíř Josef Mánes spolu s uměleckou besedou. Ta ozdobná mříž, kterou tady vidíš, byla také zhotovena podle Mánesova návrhu. Hele, a co je to tamhle v parku za tu gotickou věž? To je pomník císaře Františka I. Panovníkova socha ale po vzniku republiky putovala do depozitáře a na pomník se vrátila teprve přednedávnem. František byl naším posledním panovníkem, který se mohl chlubit titulem římského císaře a zároveň první, kdo užíval titul císař rakouský. Během dlouholetého panování se kromě jiného účastnil bitvy u Slavkova a podílel se na politickém uspořádání Evropy po napoleonských válkách. Pro svoji zálibu v zahradnictví a v herbářích si vysloužil přezdívku květinový císař. Také nás mohou zaujmout alegorické postavy představující jednotlivé kraje českých zemí, umění, vědu a řemesla. A nechybí ani ztělesnění města Prahy. Městské knihovny v Praze, oddělení Pragenzí, se s vámi prozatím loučíme. Děkujeme vám za pozornost a těšíme se na příští společné putování.